Na stránce Bych republiky CZ. V pravém horním rohu přihlásit se do závodu. Pokud jsem registrovaný, tak už se rovnou přihlásím. Pokud ještě registrovaný nejsem, tak se musím registrovat. Přihlášení. Zadám uživatelské jméno, které jsem si zvolil. Zadám heslo. Přihlásit. Zde můžu editovat svůj profil, můžu prohlížet své přihlášky a podobně, ale já se chci přihlásit na závod. Musí vybrat, jestli se teda budu hlásit přímo do závodu Sokolský běh republiky, anebo do individuální výzvy. A chci se přihlásit na konkrétní závod. Rozklikne se mi panel se všemi 34 závody. Vyberu si jeden z nich. Já chci běžet v Praze. Se vybíráme si na hlavní závod pro dospělé anebo na dětský závod. Uběžím dospělý závod, přidám svoji osobu, pokračuji. Ti, co běží v Praze, tak už ve startovním balíčku mají automaticky tričko, takže vyberu jenom velikost. Pánské M-ko mi bude dobře. Ostatní samozřejmě tričko doplní. Pokračuji. A příspěvek na charitu. Ano, můžu přispět na charitu panu bratru Šenkovi. O tom jsme informovali. Vyberu si 50, 100, 150 nebo 200. A připravíme mu 150 korun. Sumarizace. A ještě mám tady na stole slevový voucher, tak zadám jeho kód. Potvrdím voucher, chci zaplatit bankovním převodem, souhlasím s podmínkami a dokončím objednávku. Takhle jednoduché to celé je, já samozřejmě tam hlásit nechci, tak použití voucheru a dokončení objednávky už realizovat nebudu.